Dobrý večer, vážení rodiče, hosté, kolegové a milé děti. Jsem rád, že vás můžu zase po roce přivítat v těchto krásných prostorách Muzea barokních soch při vánočním koncertě našich žáků. Vánoce jsou obdobím, kdy se lidé potkávají, přejou si klid, štěstí, zdraví a snaží se dělat všem okolo co nejvíce radosti. Vánoce jsou také ale obdobím, kdy si možná co nejvíc připomínáme naše tradice. A k Vánocům patří určitě jesličky, stromeček, dárky a také koledy. A ještě spoustu dalších tradic, které k tomu patří. Jsem moc rád, že vás tady mohu přivítat v takovém počtu v současné uspěchané době, že jste si našli čas, abyste se zastavili chvíli a na tyto naše významné tradice zavzpomínali. Přicházejí k vám naše, ale vlastně hlavně vaše děti s pásmem vánočních koled a vánočních písní a já věřím, že ve vás budí tu správnou vánoční náladu. Když předám slovo paní zástupkyni, tak mě dovolte, abych všem dětem, kteří tady dneska vystoupí, moc poděkoval. Opravdu se ve své přípravě snažili a dělali pro to maximum. Zároveň musím poděkovat ale i paním učitelkám, které věnovali hodně svého času celé přípravě, a to paní učitelce Waldhauserové, Žitkové, Viktorinové, paní asistence Korbelové. A zároveň chci moc poděkovat našim hostům, kteří doprovodí naše děti. A to panu Tomáši Žitkovi a Michalu Kotrlovi, našemu bývalému žákovi, kteří ještě nechyběl ani na jednom z těch pěti koncertů, který dneska začne. A teď už předám slovo paní zástupkyni a potom vám popřeju krásný vánoční zážitek. Krásný vánoční podvečer i vám ode mě, vážení hosté, milé děti, vážení rodiče. Rok uplynul jako voda a se to opět setkáváme, abychom si vyposlechli pásmo jak prvního, tak druhého stupně. Jsem moc ráda, že již po třetí tady z toho místa vám mohu poděkovat za vaše štědré příspěvky, které jste dali do naší vánoční pokladničky a my dnes opět se staneme pro dnešní večer dobrými anděli a zítra tento obnos naší vánoční sbírky odešleme na konto Dobrý anděl. Tato nadace tyto peníze přepošle rodině s dětmi, které momentálně neprožívají tak šťastné období jako třeba my. Takže ještě jednou opravdu moc děkujeme. No ale nyní zkusme všechny naše starosti na chvíli na ně zapomenout a zaposlouchejme se společně do vánočních koled a písní, s kterými teď přicházejí žáci prvního stupně. Krásný vánoční večer. Betlehemská hvězda, Jilu!
Oh.
přes kopce. Za okny padá, padá sníž, budou Vánoce. Chmury, prable, starosti, nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele.
Dneska na našem vánočním koncertě jsme již po třetí věnovali výtěžek z vánoční sbírky, která tady proběhla, nadaci Dobrý anděl. Třetím rokem my pošleme tento výtěžek nadaci, která přepošle tyto peníze rodině, která momentálně nemá tolik štěstí jako my a prožívá trošku obtížné chvíle. Takže rodičům jsme za tento příspěvek poděkovali a doufáme, že v této tradici vydržíme. Proto má taky zpětnou vazbu, vy pak dostanete zprávu, kam ty peníze vlastně odešly, který konkrétní člověk to dostal. Je to tak? Asi v únoru nám přijde vždycky dopis, kde je konkrétně uvedená rodina. Je tam i příběh té rodiny, který samozřejmě je smutný, ale my vždycky pevně doufám, že tato částka alespoň trochu té rodině pomůže v jejich obtížné situaci. Pane řediteli, viděli jsme tady dva zbory, jeden menší, jeden větší. Kdo to všechno řídí, kdo to všechno vede a kolik těch dětí zhruba je? Já bych ještě připomněl, že celá ta tradice je už v letošním roce pětiletá. Vždycky se ten koncert skládá ze dvou částí. V první vystupovali děti z prvního stupně pod vedením paní učitelky Waldhauserové, paní učitelky Žítkové a paní asistentky Korbelové, a jak jste mohli vidět, doprovází je i pan Tomáš Žídek. Těch dětí bylo zhruba 30. V druhé části potom vystupují děti z druhého stupně s takovýma modernějšíma vánočníma písněma pod vedením paní učitelky Viktorinové a těch bývá vždycky tak 20-25. Musím ještě podotknout, že nejsme žádný profesionální sbor a paní učitelky se tomu ale poměrně intenzivně věnují, tak 3 měsíce před Vánocema. Dá jim to hodně zabrat, mají z toho plno nervů, ale já věřím, že to stálo za to. Kdy začínají prázdniny? Prázdniny začínají v pátek. Pátek jdeme naposled, 22. Takže prázdniny jsou od 23. od soboty a s dětmi se uvidíme 3. ledna ve středu. Tak asi bychom popřáli hlavně krásné a klidné Vánoce a do nového roku, myslím si, že hlavně hodně zdraví. Já samozřejmě se taky přidám ty klidný a šťastný Vánoce bez toho spěchu a schonu. A já ještě přidám rodičům hlavně pevný nervy, protože s těma dětma to někdy není jednoduchý, ale jak jsme dneska viděli, ta péče stojí za to.